Čau, já vás zdravím u druhého dílu této série Alien Isolation. V prvním díle se to utlo trošku nečekaně, protože jsem zjistil, že asi, já nevím, se dá nahrávat jenom 20 minut. Vůbec jsem to nevěděl, takže to skončilo. Ale zase to skončilo v dobrých chvíli, kdy vlastně jsme se dostali vlastně do té druhé stanice a nějakým způsobem bylo nahrávání nové oblasti, takže to vlastně skončilo jako, že přesně na dobrým, ideálním místě. Takže se pustíme do druhého dílu. A přesně tam, kde jsme skončili. Jsem se tady jako probudil v tímhle tým a... Přestává líbit. No, tak postup hrou tady uložíme radši. Co tam dál? No, je to zapnutý, super. A, tady jsem už byl. Tato hra nebude pro mě, taková blbost, ale má se pochcel, že jo. Chuj, ještě že mě nejde moc na ty kameře vidět, že to jsem se fakt vyskočil z kůže, jo. Tady prolez můžeme, vidíš to. Thank you.
Lekam, co bych si měl zapisovat. Směs B, co to bude? To bude nějaký vztah. Nějaký lék. Potřebovat už. Nechal dole, že? Prdele. Tak teď mě to mrzí. To je špatný, tyjo, teď. Tak tohle si teď vyčítám. Doesn't anything here work?
Core 1, to mi připomíná trošku Duma, trojku, myslím. Harris, Turner, get back here now. We have a track somewhere in engineering. Lock the terminal down, kill the power, and don't forget your reports. Make them thorough. We're gonna need our paperwork to be bulletproof when this shit's over. Wait's up. Ještě budeme ukládat všude. Tak. Mě trošku zajímalo. Musím teď tady jenom zorientovat, jak to funguje tady. No. Vydal terminára, terminále. Skrčím se. Tady už můžu běhat, no, akorát se bude... Sebrat vše. Mám světlici, výborně, to potřebujeme. Si budeme potřebovat. Dveře jsou evidentně zamčený, když proběhly, tak to zamkli. Nedá se nic dělat. Co já tomu vůbec nerozumím. Inektor směs, aha jo takhle, a pojivo. Tak. Tak. Směs B mám tady, ne?
Aha. Je takhle. Co zase je tohleto? No. No jo, léčím se teď, vyléčím, že? No, to je zase ta světlice do prdele. No, nevadí. Ach jo, já bych strašně chtěl vidět, jak se vyléčím. Krásný výhled. Jontový hořák, super. Začíná být docela hustý. No. No jinak za chvilku se mi evidentně vypne asi zase nahrávání, tak kdyby náhodou, tak se omlouvám. Samozřejmě, ale začneme tam, kde jsme skončili, jo. Já to zkusím ještě, jestli to pojede dobře. Zásobnou energii, do prdele, a co mám tady vůbec? Torrent tě hledá, najdi spodat kontaktovat loď. Brát, jedno. A světlice, výborně, tu jsem nechtěně vyplýtval. No a tady to už začíná být docela hustý. To se mi začíná líbit. Použít. Dvakrát. Po třetí. Tak přátelé. Když tak tady to ukončíme, dostali jsme se zrovna sem, když jsme zjistili, že se něco začíná dít, něco nekalého.
uvidíme. No nic, než se mi to vypne, tak se s váma rozloučím, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího třetího videa. Mějte se. Čus.